Pozornost celého světa se soustředila k Aténám. Manolis Glezos a další řečtí vlastenci byli postaveni před soud. Jaké je jejich provinění? Milují svou vlast a nepřejí si, aby se stala válečnou základnou. Chtějí šťastnou budoucnost Řecka. Vojenský tribunál vypracoval lživou obžalobu, hemžící se slovy špionáž a komunistické nebezpečí. Ale Glezos a jeho druhové se nenechali zastrašit. Jsme hrdi na to, že jsme vždy stáli na straně lidu, tak odpovídají obžalovaní. Proti vylhanému obvinění vystoupili nejenom nejlepší světoví právníci, ale i lid ze všech zemí. Vojenský tribunál však Glezose a jeho druhy odsoudil. Také v Československu manifestovali pracující hlavního města proti nespravedlivému rozsudku. Tisíce Pražanů přišlo do Sjezdového paláce pozvednout svůj hlas za vězněné řecké vlastence. Po projevech význačných činitelů našeho mírového hnutí schválilo plénum jednohlasně rezoluci. Svobodu Manolisu Glezosovi a jeho druhům. Filmový festival pracujících skončil slavnostním udílením cen ve Valdštejnském paláci. Hosty přivítal ředitel ústřední půjčovny filmů soudruh Šebek. Rektor Akademie muzických umění A.M. Brousil předal potom zvláštní hlavní cenu filmu Osud člověka. Cenu převzal Jurij Bělov. Producent Tengo Yamada odváží do Japonska druhou cenu tvůrcům filmu Smrtonosný mrak. Čínský režisér Chien Yunta a Li Chimin převzali cenu za film Mořské duše. Náš Jiří Trnka byl odměněn za loutkový film Sen noci svatojánské. Ředitel ústřední správy československého filmu Alois Poledňák pak oficiálně zakončil filmový festival. Ale diskuse filmových pracovníků trvala dlouho do noci. Ukázala, že myšlenka mezinárodní účasti na filmovém festivalu pracujících našla své zahraniční příznivce. Pracovníci dokumentárního filmu poslali do Prahy svou první reportáž z Bagdádu, města pohádek 1001 noci. Tento den však už do pohádek nepatří. Bagdád, hlavní město Irácké republiky, se probudil do jitra svého největšího svátku, prvého výročí své samostatnosti. Výrazem radosti byl mohutný průvod plný alegorických obrazů z dějin země. Přes 6 hodin odpovídal neúnavně ministerský předseda generál Karim Kásim na pozdravy manifestujících. Nakonec ani vojenské stráže neudrželi statisíce, které obklopili Kásima a ostatní členy vlády a ujistili je o věrnosti republikánské myšlence. Stovky hektarů naší nejúrodnější půdy na jižním Slovensku leží ladem. Je tu přebytek vláhy. Na pomoc přišli i příslušníci ženijního učiliště. Ovládli bojovou techniku a tak mají čas i na boj o větší úrodu. Je to záslužný čin, vždyť jen tento kus odvodňovacího kanálu vrátí našemu zemědělství 370 hektarů půdy. Ve Včelince v Šafárikovském okrese pomáhají chlapci a děvčata z maďarské 11letky. Na 150 kilometrů odvodňovacích kanálů bude potřeba 500 000 těchto rour. Odpadní kanály zúrodní 25 hektarů půdy. Výsledek práce chlapců a děvčat je úctyhodný.
Na 110 hektarech je už letos úroda. Do konce roku se vrátí našemu hospodářství dalších 200 hektarů. Sázava, řeka, která příčaruje. Kolik generací vorařů a kameníků chodilo po jejich březích? Pamatujete ještě vory na Sázavě? Jan Váňa pamatuje. Vždyť je sám plavil a na svou milovanou práci stále vzpomíná i v 99 letech. V Hostěradicích, kousek od Sázavy, je domov důchodců. Dnes v něm žijí ti, kterým před léty dávala Sázava jen tvrdou dřinu. O staré táty a mámy je tu dobře postaráno po všech stránkách. Ani teď se ještě nevyhýbají práci. V drobných úkolech jim pěkně plyne podzim jejich života. Ale nebudeme staroušky vyrušovat. Začíná dopolední svačina. Tož dobrou chuť a hodně zdraví do té druhé 100. O necelých 20 kilometrů dál, na Slabské přehradě, našli jsme jen ty mladší, mladé a nejmladší. Příprava oběda dokazuje, že romantika života sázavských vorařů má zde na Vltavě své pokračování. Voda, otužilí lidé, kteří mají rádi přírodu a umí si i po zálisácku uvařit. Pravda, stále častěji si tato romantika obléká moderní roucho, ale je to tak správné, patří to k 20. století. Naše záběry jsou důkazem, že oblast Slabského jezera se už vžívá a místa je tu stále dost pro všechny, kteří chtějí krásně prožít dny svého volna. Ovšem zamluví-li si předem pěkné počasí. Čína. Jsme v šanghajské továrně na radiopřijímače. Ještě před několika lety by podobná výroba v Číně byla utopií. Dnes se v tomto závodě vyrobí přes 100 000 kusů radiopřijímačů denně. Továrna vyrábí široký sortiment od malých bateriových přijímačů až po velké hudební skříně a vyváží je už do 20 zemí celého světa. A ještě jednou Čína. Umělci řezbářské dílny Vlanchov vyrábějí znamenitá umělecká díla z tykví. Ano, z tykví vznikají v této dílně tradiční čínské nádobky. Jsou malé a přece na nich trpělivé čínské ruce dokážou vyrýt stovky ornamentů, krajínek a řadu postaviček. Fantastický rozvoj průmyslu neznamená tedy pro Čínu konec tradičního umění. Právě naopak. Jemné a něžné umění Číny patří nyní všem. Japonsko. Není třeba slov o rozdílu mezi lidovou Čínou a kapitalistickým Japonskem. Stačí se dívat. Odborový svaz horníků vstoupil do stávky proti dalšímu snižování mezd. Po zuby ozbrojení policisté s typickou brutalitou policajtů napadli 6 000 bezbraných demonstrantů. Tragický výsledek, 200 zraněných a 800 zatčených. Na brněnském stadionu v Zábrdovicích se připravovali naši plavci k mezistátnímu utkání Československo-Ruská sovětská federativní socialistická republika. V závodě žen na 200 metrů prsa plavala ve druhé dráze jedna z našich nadějí, mladší dorostenka Marta Kadlecová. Naše 15letá plavkyně startovala teprve po druhé mezistátně. Přesto získala brzy po startu malý náskok a neustále jej zvětšovala.
Kadlecová jasně zvítězila v dobrém čase 3 minuty 3,2 vteřiny. V závodě mužů na 200 metrů motýlek diváci s napětím očekávali výkon našeho rekordmena Pazdírka, který plaval ve 3. dráze. 22letý Pavel Pazdírek se v loni umístil na mistrovství Evropy jako druhý. Letos mu zabralo příliš mnoho času studium na úkor tréninku. Přesto se však Pavel ujal vedení. V závěrečné 50 už nebyl nikým ohrožen a jistě zvítězil. Oba tyto úspěchy přispěly k celkovému vítězství našich plavců 111 ku 109 bodům.